Mimochodem, tak vy jste to tam sám popsal, že v Rusku jednu z těch vašich písniček vlastně jako použili nebo zneužili vlastně čistě jako politickému vyjádření proti prezidentovi, ale tak vám se to evidentně dělo i za minulého režimu, protože Svobodná Evropa v jednu chvíli použila taky jednu písničku. Tak koukejte vycouvat, tak. No, tak. A to bylo s vaší účastí nebo bez vaší účasti? No, tak ta písnička tady byla na deskách, že jo, a potom někdy až odstupem doby ta Svobodná Evropa to snad zařadila do nějakého pořadu, kde prostě vybízeli Rusy, aby vycouvali. No, já si jenom představuji, jestli náhodou vám někdo ze Svobodné Evropy nezavolal nebo nenapsal, ale říkal, pane Mládek, my bychom to rádi hráli. Ne. Já jsem se snažil být odakživá politický, někdy jsem politiku ani satiru moc nemotal do těch našich písniček, ani do mluvy jednoho slova, dělám to taky dneska, že jo, někdy. Proč to tak děláte? Protože se to nehodí k té muzice, kterou máme rádi. Mám se líbí taková ta veselá ragtimeová starojazzová muzika, že jo, takový ten styl Ala New Orleans, a to je veselá, zábavná muzika. I ty černoši měli takový jako naivní, přiblblý texty. No, na druhou stranu, vy jste před nějakým časem magazínu Mladé fronty Dnes, kromě jiného, jste popisoval, to vlastně není úplně politické vyjádření, ale říkal jste, za normalizace už byla podle mě taková mírná socialistická cenzura nakonec jako dneska. A pak jste pokračoval pár vět dál. V dnešní havlovské levicové éře je to mnohem lepší, článek vám jenom zcenzurují a jinak vám dají pokoj. No, je to pravda, je to pravda, už se vám nic nestane, že můžete si říkat, co chcete a hrajete, někdo vás, nebo když máte někde nějaký problém, tak jdete vedle, že jo. Nějaká televize vás vyhodí, tak jdete tak druhý televizi. Dřív, když vám něco zakázali, tak jste byli vyřízený všude, v rozhlase, v televizi, nebo objednávali si vás pořadatelé, protože se báli. Ani nemuseli být žádný direktivy, protože jakmile třeba po vás něco napsalo špatného Rudý právo, tak všichni zpřed podle... Autocenzura proběhla. No, těch pořadatelů, redaktorů, že se báli o své místa. No. A dneska je cenzura? No tak když já teda s tím tento zkušenost mám, kdykoliv jsem něco napsal o Něžné revoluci nebo o Havlově, tak to vždycky cenzurovali. Když jsem tam napsal to, co si myslím a o čem jsem přesvědčený. Jste se dopustil politického prohlášení v podstatě. Ne, tak se mi na to ptali, tak jsem řekl, co si o to myslím. No. Co si myslíte o revoluci? No nic, pořád nikdo nechce slyšet, že to vlastně byla Gorbačova záležitost, že jo, že iniciovaná KGB, STB a je to přesně jasný, Zivčák, že jo, jejich člen to vlastně celý vyprovokoval, STBáci přivedli studenty na národní třídu, že jo. Takhle to vidím já, jinak to nemá vůbec logiku, že? A je to, já myslím, že to bylo v pořádku, aspoň to proběhlo všechno hladce. Oni chtěli udělat pěrestrojku, lidi, to celá garnitura první politická vůbec s kapitalismem nepočítala. Ještě Havel v prosinci 89 řekl přece, že kapitalismus v Československu nepřichází v úvahu. Hmm. Chtěli opravit socialismus. Že? Ale dobře, že to tak bylo, kdyby rovnou, já nevím, se udělala protikomunistická revoluce, tak jsem ještě Rusové věli, ještě tam byli u moci komunisti. Tady nestříháme. A ještě já myslím, že to teď bylo dobře, jak to bylo, ale měla by se říkat pravda. Jo? A ne, že revoluci udělala Charta 77 a studenti, to je volovina. Že? To nevím, jestli Charta 77, to je zajímavý. Je to jenom úhel pohledu, nebo to jsou fakta? Tak jsou to fakta, no. No a o tom jsem se vlastně vůbec nechtěl bavit. Ale já si myslím, že to bylo, jak to mělo být. Jo? Kdyby nebyl Havel, který byl vlastně guru těch revizních komunistů, tak by to dopadlo třeba špatně. Tenkrát ještě nebyl Jelcin, tenkrát se mohlo stát cokoliv, mohlo tady vypadat jako v Rumunsku. To je pravda. Takže byl to v pořádku, já to neodsuzuju. Já si myslím, že to byl přesně správný postup k tomu kapitalismu, k té demokracii.